Třetí adventní neděle nám přinesla krásné slunečné počasí a v Hovoranech se nesla v duchu přicházejících Vánoc. Tedy v duchu adventního jarmarku, otevřeného muzea se spoustou zajímavostí a také v duchu jedné velké novinky, kterou si připravila základní škola v Hovoranech. Nacházíme se před obecním úřadem, jsou u nás tradiční adventní trhy, jarmark takový. Je tady asi 25 stánků, ať už s jídlem nebo nějaké tradiční řemesla. Potom máme otevřené muzeum, kde se lidé můžou podívat. A nově otevřená Sokolovna, kde základní škola Hovorany, 5. třída, mají projekt Finanční gramotnost. A tak jsme se jako první vydali do Sokolovny, abychom zjistili podrobnosti o projektu a co si tam žáci 5. třídy nachystali. My jsme žáci 5. třídy. Říkáme si Vánoční Kutilové. Pojďte se podívat, co tady nabízíme. No, nádherné věci tam děti měly a nás překvapila i rozmanitost a nápaditost různých ručně vyrobených předmětů a ozdob. Opravdu výrobky byly jako od profesionálů. Více o projektu finanční gramotnosti nám prozradila paní učitelka Hana Švandelková. Je to projekt České spořitelny, jedná se o projekt Abeceda peněz a následující projekt Podniková třída, kdy žáci už loni byli v nějakých základech finanční gramotnosti vyučeni a teď v 5. třídě v rámci předmětu výchova občanství prošli vlastně takovým praktickým způsobem tu finanční gramotnost, kdy si vlastně vymysleli, co by mohli vyrábět, spočítali si náklady, které to bude obnášet, vypočítávali cenu, aby ta cena byla taková, že na těch výrobcích něco vydělají. A oslovili teda i spolužáky z těch nižších ročníků, kde taky probíhal nějakým způsobem ten projekt Abeceda peněz ve druhých, ve čtvrtých ročnících, ale ostatní se také chtěli přidat, takže jsme to umožnili. Ale vlastně celý tady ten prostor, který vidíte, tak vyplnili páťáci s tím, že stojí u jednotlivých výrobků a nabízejí je těm, kteří přijdou. Bylo vlastně možné udělat si rezervaci. Ten projekt nabízí vytvoření e-shopu, kde se ty výrobky nafotí, nabídne se tam nějaký krátký komentář a cena toho výrobku a lidem, ať už prostřednictvím školy online, anebo webu obce, webu školy nebo Facebooku, je nabídnut ten link, přes který se do toho e-shopu dostanou, můžou si toho zboží rezervovat a tady si ho vyzvednout. Takže musím děcka moc pochválit, že se velice dobře zorientovali v tom, že když mají před sebou třeba 20 výrobků, že ví, že tyto 3 výrobky jsou rezervované a ty nesmí prodat a zbylé výrobky jsou vlastně na volný prodej. Takže musím je moc pochválit, že není to vůbec jednoduché mít v tom přehled, mít v tom jasno a zvládají to teda na jedničku. S tím, že i platba probíhá vlastně dvojím způsobem, že lidé, když přijdou platit, můžou platit v hotovosti, tak tady máme opravdickou kasu, máme tady i terminál, takže opravdu ti páťáci jsou schopni obsluhovat terminál a zadávat částky, které jsou v pořádku a tak toto vlastně celé prožít tu finanční gramotnost. Takže myslím si, že to je moc prima projekt, že se to vyzkouší opravdu takto prakticky a není to jenom sezení v lavicích a čtení nějakých textů v učebnici. Žáci 5. tříd přistupovali k prodeji opravdu zodpovědně. Adelko, kdo tady vyráběl všechny ty nádherné výrobky z keramiky? Celá škola tohle vyráběla, každá třída se na tomto podílela a my to páťáci to prodáváme. Tady máme třeba keramiku, do které můžeme dát peníze, jako na nějaký dárek, nebo svícny a ještě tady máme zápichy. A nebo odkládám očky na vařečku. Kluci, co tady dneska nabízí? No, my tady prodáváme takové domácí vanilkové speciální cukry z vanilkového lusku a tady máme takové sušenky, které jsme všechny vyráběli sami. Toto jsme sami všechno balili a tak. Prostě tady máme takové andělíky, které jsme všechny sami česali a všechno jsme prostě vyráběli sami. Kluci, a to jsou takové speciální výrobky, ty jsme třeba nikde neviděli, takže koho to napadlo? To musí být i nějaká dobrá fantazie. To napadlo hlavně paní učitelku Švandelkovou. Ona vymyslela, že kroužky a dáme na to bavlnu a pak jsme rozčesali a pak jsme to nastříkali tu židlem. Jolanko, vy tady v rámci vlastně tady toho jarmarku, nebo co jste tady připravili jako 5. třída, tak tady máte i takový speciální stůl, takže co se tady děje? Je tu kavárnička. Co se tam připravuje? Vánoční nějaké wafle. A proč vánoční? Co je na tom takového speciálního vánočního? Jsou to takové vánoční posypky, dá se říct. A ještě něco se dá tady v kavárničce dát?
Tam ještě vzadu jsou muffiny, brownies, linecké. Ale ty tady dneska máš ještě na starosti něco úplně nejdůležitějšího, takže co ty máš na starosti? Já mám na starosti pokladnu. Jak je to složité pracovat s pokladnou, ještě kor pro děvče, které vlastně z páté třídy, je to složité počítat? Jakože když si to jak kdyby ohmatáte, tak už je to lepší, ale na začátku to bylo hodně složité. Je to obrovská zodpovědnost. Atmosféru v Sokolovně doplňovaly i výtvory žáků ostatních tříd a celý sál měl velmi příjemnou atmosféru, za což patří velký dík všem, kteří se o výzdobu a organizaci postarali, stejně jako těm, kteří se zapojili do výroby tak nádherných výrobků. A my už se přesouváme zpět k jarmarku a zabrousíme i do muzea, které má toho hodně k nahlédnutí. Pro předvánoční a vánoční období se muzeum převléklo do vánočního šatu, aby mohlo nabídnout atmosféru vánočních jizeb našich babiček. Nechyběla ani tradiční hospodářská zvířátka ze slámy ve chlévě, které letos doplnila i slaměná hospodyně a slaměný švec. Místní muzeum má na starosti komise pro muzejní činnost při obecním úřadě v Hovoranech a členové se opravdu o všechny ty vzácné poklady krásně starají. Za zmínku stojí například exponát vzácné studny nebo muzeum hornictví. Do budoucna se plánuje oprava dvora, muzeum vinařství a spousta dalších novinek. Před muzeem jsme se zastavili i u Betlému. Obec Hovorany plánuje na Štěpána jednu velkou událost. Rád bych vás pozval na Štěpána 26. prosince do Hovorán, kde po 5 letech uspořádáme živý betlém. Všichni jste zváni.